Teďka asi, guys, dlouhou dobu nepůjdu do žádného takového fast fashion obchodu. Ahojky, já jsem Juka a vítám vás u dnešního vlogu. Teďka se zrovna procházím obdobím zkoušek, takže vás vezmu sebou do školy a prostě budu natáčet tak nějak, co dělám. Teďka mám tady čajíček, nějaký, myslím, že se to jmenuje kouzelné ráno. Nějaký bylinky, whatever, ten čaj už není nikde k sehnání, jo? Už se ani nepamatuju, kde jsem jako kupovala tu směs. Zároveň se teďka potřebuji učit na 2 zkoušky. Jedna je z obecné didaktiky a druhá je z multikulturní výchovy, takže bomba. I've started 8 different schools. Ale já fakt můžu podepsat. Já fakt můžu... Takže plán na dnešek bylo dát se dokupy, což si myslím, že se nám povedlo. A teďka se budu chvíli učit, maličko poklidím a pak jdu s kamarádkou na oběd. Všechno vám ukážu. Pak do školy. Actually, doufám, že se mi ten mic napojil, ale myslím si, že spíš ne. Já jsem si dala jakože kuřecí bowl, jenom jsem si z toho vyndala strašně moc ingrediencí. A jo, jsme v Ugu. Tedy, co jsi dala ty? Já jsem si dala papabol s kuřátkem. Vypadá to úplně zdravě, healthy queen. Yes, v pohodě. Já si tady ještě budu chvilku klábosit. Si vlogiskuješ. Yes. A dala jsem si tady svůj fav ledový čaj do 0,4. Kamo, dneska mě jako fakt mega bolí hlava. Podle mě jsem nepila nic, jako ráno jsem měla jen čaj. Spravíme to kafička. To vůbec nedehydratuje ještě víc. Dož ráno. Jdeme si pro kávičku. My bychom nemohli být bez víkendu do Osvoji si zásady duševní hygieny, 3x cvik a učení a vybrané relaxační. Koukej, líbí se ti? Mně se líbí, no. To je hezky, no. To je taky tvůj vibe. Možná zkusím to. Akorát potřebuji nějakou větší velikost. Takže jsme v New Yorku a já mám na sobě tenhle topíček. Jakože není to moc, jako vypadá to hezky, ale vůbec to není pohodlný, prostě takový semknutý blivejs. No, nechceš tam vidět, ne, dobrý. No, takže jdeme zkusit něco trošku jiného. Teďka asi, guys, dlouhou dobu nepůjdu do žádného takového fast fashion obchodu, protože já mám pak řeknu story time, co se nám stalo, ale není to žádná hitparáda, nic vtipného, ani nic, prostě I can't. Tady ještě neví, jestli se něco bere a já si nic neberu, i když nad některými věcmi jsem jako uvažovala, tak i přesto prostě jakože to nechci. Jde mě slyšet, bomba? Se trošku upravím a dám vám teda story time, co se stalo v tom New Yorku, jo, protože my jsme byli teda starý, mohli jste si vidět, že jsem si zkoušela na video ten topík. Nic ostatního jsem se na video neskoušela, protože my jsme byli ve 2 v kabince. Což není jakoby nic zabanovaného, není to nic jakože, nic, co se nesmí, jo. A jakoby borec, já to zkrátím, jo, prostě zkoušela jsem se šaty a ty šaty mi byly malý a vyšla jsem z kabinky s tím, že si půjdu pro větší velikost v těch šatech a zahlídl mě sekuriťák a on byl jako, že vy jste tam 2 v té kabince a já jsem byla jako jo a on, no tak 1 vylezte a já jsem na sobě měla ty šaty z toho New Yorku a on byl jako, tak 1 vylezte a já jsem byla jako, hej, a to se mám jako tady slíknout? Jakože můžu se jít aspoň převlíknout do té kabinky zpátky a pak vyjít ven? No tak, which is what I did, takže jsem se prostě slíkla, vyšla jsem z té kabinky a vyšla jsem prostě ven a odložila jsem ty věci. A on jakože byl, tak jste dementní a
Jakože musím vám říct, že prostě mě to samozřejmě of course prostě vytočilo, tak jsem tam prostě s ním vedla debatu, ne? Že prostě tam není žádná cedule, že tam nesmí 2 lidi. Takže kvůli čemu je tak naštvaný? A já říkám, tady není žádná cedule, že by tam nesměly být 2. A on, to jo, ale je tam cedule, že můžete mít maximálně 3 kusy na kabinku. Řekněte mi, kdo z vás si reálně bere 3 kusy do kabinky, jo? Kdo to dělá? A já jsem měla 5 kousků, tak říkám, ano, omlouvám se, jo, měla jsem víc kousků, než jsem měla mít. Podívejte se na ty lidi tady kolem. Myslíte si, že někdo z nich měl v té kabince 3 kousky a ne víc? Jakože všichni tam měli 100% víc kousků, nebo si je přendavali furt jako zvenku dovnitř. A nechápu to, jakože prostě bylo strašně nepříjemné, se to mega dotklo, protože jak když mám nějakou interakci a není to prostě úplně příjemnými, tak prostě obviously se mě to dotkne. A to se přesně stalo mně. A co jsem dělala teda, tak jsem se s Tereskou rozloučila a šla jsem, teďka jsem vlastně na Vyšehradě, takový to na hradbách a je to i mega krásný, tak jsem si potřeba spravit náladu, dám si kofolu, možná něco dobrýho, who knows, a yes, bude to lepší. Takže posílám kisses, haha. Silver! Teďka, když půjdeš na ty hranolky, tak tam není žádná fronta. Now or never. Nechám tě tady s kamerou. Tak můžeš se natáčet, co chceš. Čau. Takže guys, dneska budeme hranolky a nějakou majonéz s slaninovou cibulkou. No a doufám, že to bude bomba. Čauky. Teďka sedím v nějakém random parku. Myslím, že se to jmenuje Ortanovo náměstí v Holešovicích. A jsem docela nervózní, protože jdu na pohovor do jedné školy, do fakt prestižní organizace tady v Praze a vlastně v celé České republice. A nevím, jsem mega nervous a jakože bojím se, že nebudu jako svá a budu se mega přetvořovat. Ale jo, řeknu tady pár fun facts, jo, co jsem jakoby udělala. A protože ta škola má hodně jakoby moderní přístupy k věcem, tak jsem prostě že jsem si jako šla na mé pro svačinu a řekla jsem si, co si tak jako můžu koupit k svačině, jo. Tak jsem si koupila veganský štangl, mimochodem to je i bez toho, že to je veganský, je to fakt jako mega dobrý. A koupila jsem si banán. Trošku se bojím toho plastového pytlíku, že jakoby je odradím tím. A banán. A abych si prostě nekupovala plastovou láhev, tak mám doma tady tu láhev. A mám v ní levandulovou limču a domácí levandulovou limču. A ta láhev má moje jméno, takže si mě aspoň líp zapamatujou. Já nevím, možná to trošku overthinkuju. Zároveň jsem si vzala tablet, abych si mohla psát poznámky. A mám tady knížku od Leesmana, Vzdělání jako provokace, aby věděli, že jsem vzdělaný člověk. Mega se bojím, jakože, nevím, já jsem nikdy nebyla asi z pohovoru takhle nervózní, ale vím, že tohle je možnost, kde si jako můžu docela jako vybudovat kariéru. Jakoby byla bych ráda za nějaký částečný úvazek, protože HPPčko ze školou jako úplně nedává smysl. A to doufám, že jako nebude nějaká ultra překážka pro ně. Já vím, že tohle je mega random vstup, ale já jsem si původně myslela, že tamto jakoby bude denní vlog, jak jsem byla v té škole a tak. Ale přemýšlím, že prostě budu dělat nějaký týdenní vlog, kde vám prostě budu ukazovat, co dělám a tak. A zrovna dneska, teďka je tady nějakých 8 hodin, jo, je přesně 8. Já tam mám být v 8:30, ale budu tam v 8:15, protože je slušný přijít dřív. Takže vám budu ukazovat, co takhle jako prostě dělám přes týden. A jo, můj fit, mám takovýhle sáčko, mám tričko s krátkým rukávem černý, takový formálnější kalhoty, polobotky a tohle je můj look, jo. A svítí slunko, takže abych neměla vrásky. Včera jsem se samoopalovala
A well, na některých místech jsem trošku flekatá, ale mně se mega líbí ta barva té kůže, co mám takhle prostě. Protože tohle je to, jak se opálím u moře. Já jsem našla, používám teda nějaký samoopálák novej od CIA a je to strašně super. A je to prostě něco, jak já bych se jako opálila jakoby u moře, ale well, nejsem u moře, jsem tady u nějaký random fontány, which I can show you. No, prý se to tady jmenuje Ortonovo náměstí podle té tramvajové zastávky, jako cesta sem byla dost zajímavá. Ale to nevadí. No, tam nic natáčet nebudu, protože si myslím, že se to nehodí, takže se vám ozvu potom, ale kameru úplně vytahovat nechci. Nevím, jestli někdy někoho v životě vůbec napadlo vytáhnout kameru na pohovoru. Doufám, že ne. No nic, takže vypínáme. Máme tady zase další random moment, kdy jsem šla na svoji nejvíc oblíbenou snídani. Dávám si jako pořád to samý, akorát jsem teďka změnila velikost kafe, kde normálně si dávám latéčko a teďka jsem to změnila za flat white. A zároveň jediný pečivo, který jakoby snídám tady, jako mají strašně velký výběr, ale taky čokoládová rolka, to mám tady v sáčku. No, zároveň, jako většinou, když někam jdu, tak si kupuju takový ten fuga se sýrem, takový ten obří preclík, a nebo takový ten croissant zapečený se sýrem. A ten jsem vzala jeden mamce, jeden co by do školy. Přemýšlela jsem, o čem bude tenhle vstup. A včera vlastně, když jsem přišla z té školy, tak jsem usla, protože toho na mě bylo nějak moc a řekla jsem si, že ten vstup vám vlastně udělám až teďka. Dobrý. No a jako já jsem potom šla šla jsem do parku a říkala jsem si, že hej, tam bych vám to mohla natočit, ale necítila jsem úplně proto ten vibe. Zároveň mi přijde, že dneska tady není úplně hodně lidí, takže by se to vlastně docela dalo vymyslet. Akorát počkejte, já si ten mic připnu někam. Tak, ať můžu mít volné ruce. No, jak to vlastně probíhalo. Přišla jsem tam, paní se mě hnedka ujmula, jako na recepci, ještě tam byli jsme 4 nebo 5 nás bylo. A měli jsme jako různý úkoly praktický s dětma. A tak. Přičemž nebylo to zase tak náročné, jak jsem si jako myslela, že to bude. Jenom prostě mě přiřadili k malým dětem a já jsem zvykla spíš být jako se staršíma. Tak to bylo docela nepříjemné, ale jinak vlastně v celku to bylo dost fajn. No, teďka vlastně dnešní den, co vlastně uvidíte, teďka jsem tady na snídani, je nějakých, nevím kolik, 7:58 a pak jdu do školy, to mám od 9 a budu ve škole jenom 1 hodinu a pak jedu busem do Mostu, protože rodiče chtějí pomoct.
Přesně tady bych ráda tenhle vlog ukončila, protože něco na mě leze už poslední 3 dny a necítím se být úplně plná energie na to, abych natáčela. Takže vám chci všem moc poděkovat, že jste tenhle vlog sledovali, doufám, že se vám líbil. Snažila jsem se, aby to bylo takový hodně autentický, takový hodně raw, prostě snažila jsem se nedávat moc efektů a tak podobně, aby to prostě vypadalo přirozeně. Takže pokud se vám ten formát líbí, tak určitě dejte like a pokud se vám líbila já, tak budu ráda, když zvážíte odběr. Do komentáře určitě nezapomeňte napsat, co byste chtěli, aby se objevilo třeba v příštím videu, vlogu, cokoliv, co vás napadne. Já moc děkuju a mějte se hezky. Ahoj!